odstrojení potápěckého přístroje. Tak první, co musíme udělat, je, že musíme zavřít ventil potápěcké láhve. Zavřeme úplně na doraz. Chytneme si tlačítko sprchy, je to jedno, jestli je to záložní nebo primární druhý stupeň. Do ruky si vezmeme manometr a díváme se tak dlouho a držíme tu sprchu tak dlouho, dokud nemáme na manometru 0. Proč? Natlakovaný potápěcký přístroj nejsme schopni odstrojit. Sundám, odmontuju první stupeň, vezmu ochrannou krytku, dotáhnu, vezmu si inflátor, oddělám, automatiku pokládám, beru si popruhy, rozdělám popruhy a potápěcký přístroj je rozmontován.